Nakupování jídla a základních potřeb patří mezi neodmyslitelnou položku každého z nás. Akce, slevy, krátkodobá trvanlivost. No, pálka, no. Je to síla, no. To je moc dobře, když je jakákoliv sleva. Jsou lidé, kteří nekoukají jen po akcích. Pomyslné cenové nůžky mezi námi a sousedním Polskem se ještě více rozvíjí. Některé základní potraviny tam stojí Češi ani ne si oproti toho, polským sousedům výrazně připlatí. Levná cena a kvantita. U ní jednoznačně vítězí. Každý pátý Čech vyráží za levnými nákupy do Polska. Hlavní důvod cena. Maslo, ryby nějaké, plínky jsem kupovala pro dítě. Od prádla po potraviny i ovoce, zeleninu, prostě všecko. Věděl jsem, že v Česku to bude drahé, ale to, co jsem viděl v regálech obchodu, předčilo má očekávání. Za některé produkty platí Češi skoro dvakrát. Taky znamená nakupovat za výhodné ceny. Okrádáte sami sebe. Hrajte v aplikaci každý den Penny hru o výhry za více než 7 milionů korun. Za utrácení 100 korun za nákup dostaneš od nás jeden bod pro svého snového plyšáka. Bude slosování minulých účtenek. První a druhý výherce získají kalkulačky a ten na třetím místě volný nákup opět do hodnoty 50 korun. Získáte je z body za nákupy za 149,90. Z body za nákupy. Kaufland. Neuvěřitelné. S Kaufland Card to budou ještě lepší Vánoce. Penny. Nakupujte hezky česky. Kdyby obchodníci přestali vyrábět po 100 tisícech papírový letáčky každý týden a fyzický slevový karty, které odběratelé mají zdarma, tak by mohli ušetřit na tisku jak cip, zároveň na lidech, kteří letáčky roznášejí, a nebyly by drahý potraviny bez tak. Thank you.
Paní Magdaléna od svých malých dcer poslouchá prosby, aby jim matka koupila něco, na co mají chuť. Jenže na to jí chybí peníze.